Ale jenom možná, protože nevím, jestli se mi to podaří v tom programu stříhat si zkombinovat, ale pokud se to povede se stříhat video i s webkou, tak by možná mohlo to. No a dneska si zahrajeme tuhle hru. Jo, a vychodem bych chtěl zdavit tomu, že Robloxy a Butterfly. Protože někdo se tady nahajkoval a... Co? Kdo to lidi zmizelo? No to je jedno. A jdeme hrát toto. Jdeme si zahrát... ...tuto hru a jo. Já se tady dostal. No tak jak počkejte. A jdeme to odpálit, že ještě jedno je jedno bang. Tak to bylo dobrý. Nevím, jestli ta webka bude... Nevím, jestli v tom stříhací programu to nějak zkombinuju, ale pokud se mi to podaří zkombinovat, tak by to bylo do... No, já bych to možná udělal tak. Důle mě, že se mi to podaří. Ježiši Kriste, tak to nevím, jestli se mi podaří. Nevím, fakt nevím. Jako bude to risk zisk, no, ale zkusíme to. Jo. Yes! Dobrý, jsem tady. Já je budu sestřelovat. Jo, jestli se vůbec do nich trefím, protože to střílí to já. Jo, trefil, Jusef. A to se dobře, hezké! On se to odpálilo, to je ten. Tu půlka tý budu mnoho to mám. Dobrá, už mobil za brkůle, to bylo hodně. Ale. A jestli jí ho chce ptát? Kama, si jdeš, kámo. To hodně dá, jak chce aspoň tak. No nic, jdeme dál. Zubáč. Ježiš. OK. Thank you.
jsem to dodal, ale nevím. Tak to nebylo. Bye.